Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu s názvem Ptáme se Johna Pipera. Dnes se budeme zabývat tématem očistce. Jeden posluchač nám totiž napsal. Dobrý den, pastore Johne. Vím, že někteří křesťané věří v druhotnou očistu neboli očistec, tedy očistu duše po smrti před vstupem do nebe. C.S. Lewis jednou řečnicky napsal. Naše duše potřebují očistu nebo ne? Vysvětloval, že křesťané musí projít očistcem jakýmsi druhém sebeočištění, než budou připraveni vstoupit do věčné boží přítomnosti. Uvedl to ve své knize o modlitbě dopisy Malkolmovi. Podle Luise je očistec pokornou přípravou před vstupem do věčnosti. Z biblického hlediska je nejčastějším odkazem text z prvního listu korinským ze třetí kapitoly, verše 13 a 15. Tam čteme ve 13. verši Dílo každého se stane zjevným. Ten den je ukáže, neboť se zjeví v ohni. A oheň vyzkouší dílo každého jaké je. A dále verš 15. Jestliže mu jeho dílo schoří, utrpí škodu. Sám se sice zachrání, ale jako skrze oheň. Potvrzuje však Bible existenci o čistce, je zajímavé, že tato otázka přišla zrovna v této době, kdy na svém mobilu poslouchám audioknihu dopisy Malcolmovi. Díky tomu jsem lépe připraven na ní odpovědět. Jakoliv mám si jezluj se rád a obdivuji jeho logické myšlení, obrazotvornost a schopnost věci vyjádřit živě, konkrétně, nenapodobitelně a analogicky – jeho pohled na očistec a způsob jeho argumentace se její účinkem. V dopisech Malkolomovi na rovinu uvádí. V očistec věřím. Naše duše očistec vyžadují. Nemám pravdu? Jistě by nám lámalo srdce, kdyby nám Bůh řekl. Je pravda, můj synu, že tvůj dech páchne a z tvých hadrů kape bláto a slis, ale tady jsme velkorysí a nikdo tě kvůli tomu nebude hubovat ani se od tebe odtahovat. Vejdi do radosti. Nejspíš bychom měli odpovědět. V podřízenosti, pane, a pokud proti tomu nebude námitek, bych se raději nechal nejprve očistit. Víš, možná to bude bolest. I tak, pane. Přiznám se, že se mi to líbí. Je to sice špatný názor, ale líbí se mi to. Není to úplně špatná myšlenka. Pokusím se to vysvětlit. Pro Luise je typické, že jen zřídka kdy cituje písmo. Pokud jste četli Luise a já jsem od něj přečetl téměř vše, pak víte, že ho nečteme, abychom se naučili serióznímu výkladu Bible. Nepochybně se vyzná v Bibli, řecký nový zákon umí citovat pravděpodobně lépe než já. Některé části se pravděpodobně naučil na spaměť a jeho teologie je obecně pravdivá. Není kacíř, ale kdyby se snažil své přesvědčení o očistci podložit písmem, těžko by se mu to podařilo. Než se budu zabývat konkrétními texty, které podle mého názoru činí očistec biblicky neudržitelným, uveďme, jak jej definuje římskokatolická církev, neboť právě ona tuto nauku prosazuje. Podívejme se, zda Eloisův argument obstojí ve světle těchto podmínek. Katechismus katolické církve v definici očistce uvádí. Ti, kdo umírají v boží milosti a přátelství, ale nejsou dokonale očištěni, i když jsou si jisti svou věčnou spásou, jsou po smrti podrobeni očišťování, aby dosáhli svatosti nutné ke vstupu do nebeské radosti. Církev nazývá toto konečné očišťování vyvolených očistcem, to je něco úplně jiného než trest zavržených. Tolik katechismus katolické církve. Není pochyb, že musíme být zcela očištěni, bez říchu. Abychom mohli po smrti vstoupit do Boží přítomnosti. Jinak by byl Bůh poskvrněn a zneuctěn. Nikdo z nás nevěří, že se to může stát. Na tom se shodneme všichni. Nikdo nevstupuje do Boží přítomnosti s nějakým poskvrněným nebo skrytým hříchem. Louis a Katolická církev však do tohoto tématu vnášejí svůj předpoklad. Vycházejí z toho, že k tomu, abychom se zbavili přetrvávajícího hříchu, je zapotřebí dalšího procesu, který přesahuje tento život. Proč to předpokládají? Protože jsme v tomto životě prošli poměrně dlouhým procesem očišťování nebo posvěcování Duchem Svatým, který nás neučinil dokonalými. Předpokládají, že k dokončení tohoto očišťovacího díla bude nutný další boží zásah, tedy očištění boží rukou nebo božím slovem, stejně jako Ježíš očišťoval lidi mocí svého slova. Proč bychom nemohli předpokládat, že to Bůh dělá nejprve postupně v tomto životě a nakonec to dokončí hned po smrti? Dost už lidského uvažování, pojďme do Bible. Římsko-katolická církev zahrnuje do své Bible některé knihy zvané Apokryfy, které protestanti v Bibli nemají. Jednou z těchto knih je druhá kniha Makabejská, kde se píše tato věta. Juda Makabejský dal přinést smírčí oběti za mrtvé, aby jim byly odpuštěny hříchy. 1245. Katolická církev z tohoto textu vyvozuje, že za mrtvé je třeba se nejen modlit, ale že mrtví jsou vyní hříchy, ze kterých musí být vysobozeni, což je vede k předpokladu, že existuje očistec. Náš posluchač ve své otázce poukazuje na to, že pokud bychom měli najít oporu pro očistec v libovolném novozákonním textu, Nejvhodnější by byl text z prvního listu Korinským 3, 13 až 15. Citujme ho znovu, abychom si ukázali, jak je pro očistec nepoužitelná. Dílo každého, to znamená křesťana, se stane zjevným. Ten den je ukáže. Ten den, to je soudní den, kdy se ukáže, zda naše víra byla opravdová a také to se ukáže, zda naše skutky byly bezvýznamné nebo užitečné. A pokračuje, nebo se zjeví v ohni a oheň vyzkouší dílo každého, jaké je. Jestliže někdo na tomto základě vystaví dílo a on mu zůstane, dostane odměnu. Jestliže mu jeho dílo zhoří, utrpí škodu. Sám se sice zachrání, ale jako skrze oheň. Nic v tomto textu nenaznačuje, že bychom měli projít dalším časovým obdobím, v němž bychom se očistili od svých nečistot. Je to obraz jediné jednorázové události, totiž soudného dne, v němž se naše skutky v tomto životě ukáží buď jako strniště, za které nedostaneme odměnu, nebo jako drahokamy za které odměnu dostaneme. V textu jako je tento není žádný základ pro očistec. Některé texty naopak ukazují opak toho, co se stane, když jako křesťané zemřeme. A poštol Pavel říká ve Filipským 1.23. Přitahuje mě obojí. Mám touhu odejít, to znamená zemřít, a být s Kristem, což je mnohem lepší. Vidíme, že bezprostředně po smrti následuje radostné společenství s Ježíšem. To potvrzuje i 2. Korinským 5, 6 až 9, kde je to ještě jasnější. Jsme tedy vždy plni důvěry a víme, že dokud máme domov v tomto těle, jsme vzdáleni od pána. Raději chceme odejít z tohoto světa a přijít domů k pánu. Proto se i horlivě snažíme, abychom se mu líbili, ať zůstáváme doma nebo odcházíme. Nevím, jak by se to dalo vyjádřit ještě jasněji. Odejít z toho těla znamená přijít domů k pánu. To je naše naděje. Nikoli nějaký mezistupeň mezi tím, kdy jsme mimo tělo, to jest mrtví, a kdy budeme doma s pánem, to jest ve slávě. Být mimo tělo znamená být doma s pánem, což je jak říká Pavel, mnohem lepší. Dovolte mi, abych se vrátil na začátek a ukázal, proč tomu, jak si si představoval, vztah mezi hříšním svědcem a Bohem u Perlové brány, kde proběhla její diskuze, ve skutečnosti nikdy nedojde. Louis si představuje, jak Bůh říká: Je pravda, můj synu že tvůj dech páchne a z tvých hadrů kape bláto a sliz. Ale tady jsme velkorysí a nikdo tě kvůli tomu nebude hubovat ani se od tebe odtahovat. Vejdi do radosti. Kdyby se to tak událo, ten špinavý svatý by jistě řekl, ano pane, vím, že nic nečistého nesmí vstoupit do tvé přítomnosti. Mohl bys tedy nyní ve velkém milosedenství dokončit vykoupení skrze svého syna a očistit mě slovy, buď očištěn, jako to udělal tvůj syn? Když Apoštol Pavel v 1. Korinským 15, 51 až 52 vykresloval zkříšení všech nedokonalých svatých, uvedl. Hle, říkám vám tajemství, ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni naraz v okamžiku při zvuku poslední polnice zazní polnice a my mrtví, to je v Kristu, vstanou jako neporušitelní a my budeme proměněni. Tato okamžitá proměna našich těl při vzkříšení je věrnějším biblickým obrazem toho, co se stane s nedokonalou duší po smrti. V jediném okamžiku nám Bůh řekne podobně jako Ježíš malomocnému v Lukášově Evangeliu 5.13. Buď očištěn a hned od něho malomocenství odešlo. K tomu dojde fyzicky při vzkříšení. U těch, kdo zemřou před vzkříšením, se to děje duchovně po smrti.